Pojďme teď osadit společně plentvou. Budeme potřebovat rostliny, vhodný substrát podle druhu rostlin, dlouhodobě působící hnojivo, vodu a případně rukavice. Nejdřív si rostliny vložíme do truhlíku, aby jsme se ujistili, že jsou tak správně a že nám takhle vyhovují. Mírně načechráme kořínky, aby se nám rostlina hezky zakořenila i v tom truhlíku a jednotlivě skládáme vedle sebe. A nyní už můžeme začít doplňovat substrát. Mírně si rostlinku nakloníme do přední části a sypeme substrát ze zadu, tak aby ta celá rostlina byla nakloněná vpřed, ne rovně nahoru. Samozřejmě volíme vhodný substrát. Tady ty středomořské bylinky potřebují speciální substrát s drenáží, něco jako pro levandule, anebo na klasický substrát použít drenáž, ať už keramzit nebo štěrk. Tak, mírně udusáváme mezi jednotlivými květináčky a až když už jsme skoro v cíli, tak přidáme hnojivo. Je to dlouhodobě působící hnojivo, takže 6 měsíců nám vydrží se starat o rostlinku a není potřeba přihnojovat. Po 6 měsících pak už znovu buď to přidat tyto, anebo už řešíme zálivkou s hnojivem. Tak, završíme poslední vrstvičku, udusáme a máme připravený první truhlík. Na tento potom přidáme další a zálivku budeme dávat až úplně na závěr, až když už bude celá stěna hotová.